Když se dostanete do ligy, tak pak jsou samozřejmě další cíle a to je národní tým a to je asi to nejvíc, když stojíte na hřišti a hrajou hymnu, takže to jsou neopakovatelné zážitky. A já jsem měl to štěstí, že jsem přišel do Sparty a hned při mém prvním zápase jsem střelil první gól, takže si myslím, že to byl ideální start do té, myslím si, že i dlouhé a bohaté kariéry, kterou jsem ve fotbale zatím prožil. Potom ty nejdůležitější to bylo určitě pohárové zápasy, to bylo z Marseille, Barcelona. Je nás málo, kdo dal Barceloně góla, takže to jsem velice rád a určitě tím, že jsem se podíval i do národního týmu. Tak věřil, byl to Tomáš Bernardi a myslím si, že když slyší moje jméno, tak asi rád určitě nebude, protože nevím, jestli to byla shoda náhod nebo štěstí, že vždycky, když přijela Ostrava nebo my samozřejmě do Ostravy, tak já jsem viděl, že branku dám a on asi tušil, že dostane. Takže to byl takový brankář, kdy mi to tam padalo. Nevím, komu jsem asi góla nedal, když vlastně v té naše éře, vím, že se ozval Láďa Majer, který říkal, že vlastně byl jediný brankář, kterému jsem dala góla. Takže se musím asi podívat do těch statistik, ale já mám na všechny brankáře dobré vzpomínky, takže spíš mají ho oni horší. Zatím bych ještě nepřeskočil ten hlavní, ale já to Davidovi přeju, protože to je hrozně skromný kluk, dobrý kluk. Myslím si, že přišel do Sparty v ideální čas a já jsem mu věřil, protože to je podobný typ útočníka, jako jsem byl já. Já mu určitě přeju, aby ty branky dával, ve stovce už je a když bude střílet také dál, tak myslím si, že by mě mohli překonat.